Takže čaute lidi, já nesnáším homelessáci. Kámo, homelessáci jsou tak hnusný, že jenom žebrají peníze. Bro, prostě jsou hnusný. ne to něco vidím. To se jenom zdá. Hej, tak já jdu na něj, jo? To jo, tak pojď. Oh shit! Oh. Fight! Oh shit! Fight! Hej, zdravím, kámo, zdravím! O ne, co děláš, kámo, zdrhej! Ne! Lidi, viděli jsi to taky? Oh no! Doufám, že nepůjde i po mně. Od mě vrtulu. Hey, pojď! Peter the Michael Jackson is here! No. Shit! Je mrtvej! Jdu zabít! Co? I am back! Co to děje? Na něj běž, na něj! Takže čo to lidi, máme tady nový zprávy. Počkej. Tak pokračuj. Máme tady nové zprávy. Řekneme vám, že utekl. Měsíc jsou dobrý, může pěkný.